Dobrý den, u dalšího videa o včelce vás vítá Martina Štikarovská. Tentokrát se zaměříme na jednu z největších novinek současnosti a online výuky. Je to zanechání vzkazu žákovi a celé třídě. Mělo by vám to usnadnit práci a měli byste díky tomu vzkazu vlastně ukázat dětem nějakou zpětnou vazbu, dokázat je pochválit a nasměrovat, jakým způsobem mají pracovat dál, na co se mají zaměřit. Právě díky tomu, že můžete zanechávat vzkazy jak celé třídě, tak konkrétním žákům. Ve včelce u konkrétního čtenáře nám přibylo tlačítko upravit vzkaz a my si to teď už ukážeme v reálu. Takže já si jedu v seznamu tříd na druhou třídu a zanecháme Milanovi vzkaz. Takže úplně vpravo vidíte, že jsem v účtu Milan a je tu tlačítko zanechat vzkaz, které mě otevře editační okno, kam teda ten text vepíšu. Já si vzkaz teď uložím. A protože jsem pořád přihlášená v tom účtu Milan, tak vidím už konkrétně, jak ten vzkaz se vypadá, jak to uvidí i právě tenhle ten čtenář. Úplně nahoře nad seznamem všech cvičení se mu rozsvítí ten můj vzkaz a samozřejmě i vzkazy jiných učitelů a všech osob, kteří mají přístup a dohled nad tímto čtenářem. Mohou to být speciální pedagogové, psychologové, další učitelé, i babičky, dědečkové, prostě všichni, kterým dáte přístup k těmto informacím právě od žáka Milana. Teď si tedy přidáme vzkaz pro celou třídu. Sjedeme v těch seznamech ke konkrétní třídě a dáme si zobrazit cvičení. No a v tu chvíli to funguje úplně stejně. Tam zanechat vzkaz celé třídě, jsem v účtu 2A. Můžu tam vepsat všechny instrukce. Dokončím a uložím. No a teď se podíváme zpět na toho žáka Milana, který by tam měl mít dva vzkazy. A je to tak. První vzkaz jsem opsala individuálně a ten druhý, vidíte, že už je to pod nadpisem pro cvičování pro 2A, tak ten je pro celou třídu. Využívejte vzkazy, je to veliká motivace pro děti, proč číst dál. Doufám, že ve vaší práci vám ty vzkazy hodně pomůžou. U dalšího videa se zase budu těšit na slyšenou.